Jeden z dalších a upřímně mým nejméně oblíbeným mýtem v oblasti výživy je ten, že keto dieta jako taková je to nejlepší, co může pro hubnutí existovat. Keto dieta jako taková, ano, může krátkodobě fungovat. Nicméně z dlouhodobého úhlu pohledu není absolutně udržitelná. Původně byla keto dieta vyvinuta pro pacienty, kteří onemocnili epilepsí. Ale pro normálního zdravého jedince je to absolutně nevhodný typ stravování a diety jako takové. Hlavně třeba pro ženy, které se po 40 ocitají ve fázi hormonálního chaosu. Z dlouhodobého hlediska je opravdu nejlepší a nejschudnější cesta dlouhodobého a vyváženého stravování. Tohle je jediný typ stravování, který se dá opravdu držet každý den. Přitom nevystavujeme naše tělo nějakému extrémnímu stresu, extrémním dietám a extrémnímu kalorickému deficitu. Je tady strašně důležité si uvědomit, že hubnutí jako takové není žádný sprint, ale je to maraton. Že něco, co je v reálném životě proveditelný do každého dne, který žiješ. Hoď nám tady follow, pokud se ti video líbilo.